Nazdarek, zdárek lidi, zdravím vás Strider, a já jsem tu společně s Nerem. Těpéru, zdraví tě Nero. A my jsme na gamerovém serveru a zahrajeme si Annihilation. A jsme na mapě Canyon. Ještě chci říct, že pokud byste chtěli, tak se koukněte na Nerovo kanál, který bude v popisku. Bude to taky natáčet, tak pokud by vás zajímal jeho pohled, tak se určitě koukněte. A ještě bude natáčet sám Annihilationy, takže pokud by se vám jeho videa zalíbily, tak mu tam určitě zanechte odběr a dejte like. A my jdeme na to teda, tak pojď teda za mnou, nebo půjdeme k těm emeraldům. Ok, ok, tak. Počkej, já si ještě enchantnu asi méž, než mám 30. Tak jo, tak si to jde enchantnout. Okay. Já na to počkám teda ještě. Dobře, co zase vypadne teda, už to dobrého. Jinak tady vidíte, už mám připravený věci, budeme dělat Strange a i Invis. Tak. Tak doufám, že ti padne ten méž něco dobrého. To 30, tak, první klik. Asi ti nepadlo něco dobrého, co? No, tak půl na půl. Já ti to řeknu, ne. Chromeback 2, Bean of Arthropods 4, Fire Aspect 2. No, tak aspoň, že tam máš ten Fire Aspect. No právě, toto prostě zachránil ten Fire Aspect. Tak jo, tak pojď. Ok, tak jdeme teda. Počkej, pojď sem, pojď vedle mě. Tak, a já si dám F5-ku. A schválně, zkusíme tam dojít takhle, s F5-kou. A vedle sebe. A budeme mít také meče v ruce. Jdeš za mnou? Jo. Tak počkej, 3, 2, 1, teď, jdeme. Jdeš vedle mě, to není dobrý. Nejde. Nexus! Pojď, budeme hrát chvilku s F5-kou. Ježišmarja, to vypadá hrozně. Nevadí. Nabíjím si, já tam běžím. Yeah. Už to asi přestalo, dobrý, tak jdu zase spát. Ne, yeah. Nepřestalo. To pořád pípa. Zabijte ho někdo, já už tam nejdu. Jo. Je tam někdo? Kam jsi říkal, ne, asi ne, hele. Počkej. To jsou bublinky. Nebo jsem to, myslím, že tomu zdál, to byly bublinky. Já taky budu sekat. Protože tady, dívej, vidíš, to jsou bublinky. Zabij toho bublinkáče. Je to invis nebo ne? Já nevím, tak pojedeme. Nekašlu na to, oni si s tím poradí. Ale pojď vedle, nemusíš mít F5, ale to chci mít, tak pojď vedle mě. Jo, tak. Ještě si na tady počkej, tak. Já se najím, tak. Tak a můžeme jít. To je hrozný pohled. Aspoň za mnou teda. Já jsem tě chtěl mít sice na záběru, ale tady když tam nechceš být, tak. Ne, jo. Jo, dobře se prutnul. Jo, dobře se tam běží. Já budu teď ale běžet. Jo, oni nám to zničí. Běžíme. Ne. Běžíme rychle, rychle. Nám se to prostě nikdy nepovede, abys přemýtoval vedle mě. Nepovede, jsi mu zrychli na mě, ale jsi zvyklý. Čekám na tebe, tak pojď teďka. Musíme to zvládnout. Či tak a běžíme. Teď. Jsi pomalej. Jo, zvykle. Ty to L musíš zmáčknout. Aha, jo, dobře, takže 3, 2, 1, teď. Ježiš. Běžíme. Jo, kam běžíš, tady to. Jo, ale ten týpek běží za náma, jaksi. A tak mu napiš, ať nám to nebere. Tak jo, neber nám, to. No my házíme alone. Nice. Tak, jdu to dělat teda. On už jde pryč. Bez dvojsmyslu, jdu to dělat. Jo, jdeš to udělat, ok. Mhm. Tak já se tím ještě trošku jakože... Ne, nech to udělat mě, prosím. Nechávám. Jako myslím ty expy. Jo, aha. No s tímhle krumpáčem to asi moc nevykopeš. Nechceš mi ho hodit, prosím. Tak jo, když tak krásně poprosil. Vyměníme si ho. Pak mě vrátíš. Jo, já tě pak dám, já potřebuji jenom level, aspoň ať si ten krumpáč enchantnu, víš co. Protože ty budeš bojovat a já budu ničit teďka. Super, já budu bojovat, dobře, ale nemáme Strange. Já udělám Strange. Bacha, jsou tady dva, kámo, je tady Martin, Jukobilo a Hrundik. On napsal neboj. No tak napiš, nechte nám to ještě jednou, prosím. Nechte nám to. Že... Ne, oni nám dali Strange a Regeneration. No, tak, jenom tobě. Kámo, co si mám dělat? Já nevím, ti fati. Jo, tak jo. Já se jdu podívat, jestli třeba někdo nebude. Tak může být zatím taky hlídač prostě. Tak jo, jestli se ten strange za chvilku skončí, ale nevadí. A víš, co jsme zapomněli? Jo, já mám dřevo, dobrý. Už to se lekl, tyjo. Já myslím, že nemám dřevo normálně. Já mám když tak 6, takže to pět tak to. Ok, tak já jdu udělat 6. Nakopej ten kobl a udělej pec. Ok, počkej, já mám 8, to jste, jo. No ale pec, a ještě abys do toho dal kobla, abys ho vypekl. Jo, jo. Tak, aspoň 4, aby z toho byli. Šoknu tady. Tak, je to tam. A dřevo tam dám, víc nemám. Ten strange za chvilku skončí, já jdu ještě někoho vyhlídnout. Nebo já udělám, mám udělat splash, ten strange. Jo, radši jo. Tak jo, no, už to udělám, sice bude na delší dobu, ale... Tady máme shop do bravingu. Jo? Jo, někdo udělal.
Počkej, ty jsi běžel na střed? Ne, já jsem tady nahoře. Jo, aha, ale protože já jsem to běžel na středu předtím. Jo, tak to si může dát i tady, že jo? Mhm. Kamkoliv. Já vím, no to tam stačí napsat jenom. Takže mám Strange a ještě ty Invis. OK. Teď už fakt stačí jenom ohlídat to. Nebo já jsem... Ježiš, tu je nějaký týpek zase. To je Donkey. To je ten uchyl, co to psal zprostě. Jo. Ono nám to vezme. Kámo, doufej, že ne. No jestli nám to vezme, tak vypínám a jdu pryč. To je pryč na ostro. Moc kouká. Já to nebudu to, já prostě až odejde. Jdi pryč. Odejdi, kámo. On nám to vezme, on teďka napíše úplně určitě neboj, no. Říkal jsem to, znám tohle, oni napíšou neboj, dám to tam a pak to vezmou. Tak schválně, jestli budeš na videu, kámo, koukám ti teďka do očí. Z očí do očí. Budeš na videu, jestli to vezmeš. Neboj, nezabere ti to. Já mu napíšu, že to pak hodím i jemu. Okej, okay. Tak tam budeme dát 3. Taková party no. Ve třech. Ale on uvidí naší skrýč, takže musíme počkat, až odejde. Okay. Yeah. Boss! Boss, slyšel jsem, jak to ty rachy jít. Hugo boss! Kam nejdem na něj? Mám na něj jít, ať je taková akční? No, spíš to tu hlídej. Dobře, tak já to budu hlídat. Mohl by na něj jít on, jo. Mohl, no. Okay. Napiš mu, že to, že dělám ty. Že dělám splash, jako koncepta, jestli udělám ty. Máš to? Máš to? No ty? Ne. Ty jsi to nevzal? Já jsem se snažil. Jo. Jo, on vzal jeden splash. A máš ty dva? No, mám dva, ale nemám ten jeden splash. Aha. To je jedno, ať si to nechám. To je jedno, ať si... Vole, máme jich to. No, nemáme jich moc. Že tak pak uděláme. No, já mám pak už jeden pro sebe jenom. No a někam to jako schovám. To jsou sami týpci, tyjo. Tak jdem jinam, pojď. No a kam to chceš schovat? Nevím, třeba někde u redstoneu nebo tak. Tak jo, ale tam je k redstoneu. Pokud to zase... Trapáci tady, já prostě nemám rád tady tu komunitu. No prostě vezmu ti všechno. Nach jo. Ty krásno. Buď tu nadává někdo, anebo tu všichni prostě berou věci, nemůžu to prostě nechat. Tak nějak. Tak, jestli ještě nejde. Jo, dáme to tady. Donkey ti to prej vrátí. Vrátím ti ten elip, nechcem ho. No tak mu napíše... No mu napíšu. Ne, jde k redstonu. Tady... Já jsem psal pot. Pot, jako pot. No. Bacha, tady jo, já nemůžu psát, musím počkat ještě 7 sekund. Je. A kde je? Nevím. A už to nebudu opravovat. Počkej Goldu, tak já jdu ke Goldu. No. Tak jo, ježiš. Je tady, no, tak. Pak musím to časti mám pevě věci, které tam schovám ještě, takže. Ukaž hodí ti to. Bam. Je tady jo, mám to, okej. Okay. Nevzal to rybka, uf. Tak. Jdem teda schovat, já tam dám taky nějaké věci. Mhm. No, má to opět temné. Temno to začíná. Jo, nám si ukazujou tým. Sice čau te hoši, ale já si chci schovat elíky. Já si na tebe půjdu, hele. Si musíme utíct, Nero, pojď k uhlí to zkusíme dát. Tak jo, ježiš. Běžím. Běž za tebou rybka. Ka rybka? No rybkor. Bože můj. Tak zkusím jak odlákat, já budu to dělat kolečka mezi tím. Jo, rybkor, ale běží za tebou nezastavitelně. On je nezastavitelný. Ten rybkor se to fakt nebojí. Myslíš, že mu uteču? Možná, kámo, už se zastavuje, teďka jí. No, si, dal si sváču. On si dal sváčinku. No, melounek. Já běžím a to zkusím schovat, jo? Nevím, kámo, ale okej. No, k těm emeraldům, já tam běžím znovu. Jsi to prostě dal takové kolečko, jako nezastavitelné. Mhm. Ale běžíš za mnou, nevíš? Ne, já vůbec u tebe nejsem, teďka běžím. Co není jde u těch emeraldů? Jo, on se produkuje flaky, skvěká. Aha. Jo, je tady kámo někdo, no? Na X. U těch emeraldů? Jo. Já to zkusím schovat teďka. Jo. Už jde pryč, očividně. Jo, už zmizel. Už se vypařil. Okej, okay, já to jdu schovat teda. Čau, čekaj. Schoval jsem to. Tady já mám věci, ale... Kde to je? Tady. Tady? Jo. Tam! Proč to rozbil? Je.
Aha. Já to si to nešlo rozbít, jsi na to klikal jak blázen. Jsem to radši... Tak. Hop. Ježiši, prostě... Ale potřebuji krumpáč lepší, nemáš jakože... Tam dál. Nemáš pro mě? Nemám, ty nepotřebuješ krumpáč. Jo. A budeš zabít. Jo, já budu se zabít. Já mám Fire Aspect 2. Mhm. Okej. Tak. Já se jdu enchantnout tam ještě můj krumpáč. Okej. Já mám myslím ještě nějaký iron, takže... Oh. Radši, no já si tam také hrame krump a pomůžu ti trochu ničit a pak to budu kryt. Jo jo, já si jdu schovat ještě do pece stony, ty dva co mám. Aby se tam ještě mohli schovat. Dobře. Tak, já tady někdo hodil diamant. Jsi to sebral? Jo. Já jsem chtěl taky sebrat, ale nestihl jsem to. Já bych se hodil diamantový meč, ale... Jak si asi... Tady aha, tak já to nevím, jestli to mám dát vypalovat goldy, ne, nedám, já to dám ty stony. Či ne, já jsem do pece. Si dám rychle to. Jo, já jsem ti udělal asi krumpáč, ne meč. Tak. Ještě si udělám goldový krumpáč asi. Mhm, jo, to bude lepší. Mně stačí ironovej. Tak a ten si jdu enchantnout. Tak. Počkat, kolik máme? My máme... Jaký jsme? Green. Jo, green. Máme 61, jak to? Tak to jo, oni nás předtím ničili tamty vlastně, jak jsme měli pětku. Jo, jak tam běhali. Efficiency 3! Come on, nice! Za 15. level. Já jdu za 4. Tak ale šup, musíme už jít. Šup, šup. Jinak se nám to zase nepovede a nezničíme žádný nexus ani. Neboj. Tak, já to proklikám rychle. Za 4. Efficiency 1, come on, nice! A jaký? Ironovej? Jo. Tak jo, ale teď se musím ještě rozhodnout, na koho půjdem. Nere, tak půjdem na blue, jo? Jo, dobré. Tak pojď za mnou. Už to uslyští, mám tady diamant, nemám... Blue, pozor! Je. Jdem na ní, on nemá, ani nemají věci žádný. Čau. Je, ty se odpinkl. No, no, odletěl, já mám knockback 1, teď jsi na meči. Aha, já si vezmu radši ještě nějaký melou, ne náhodou. Kdybych náhodou mi došlo jídlo, tak abych měl jakože svačinku. Takže můžem jít? Jo, dobrou svačinku. Jo, jdeme. Jdeme na naši ultra výpravu. Jdeme na akci, akce právě začíná. Teď ještě nesmíme nikoho potkat, hlavně po cestě, protože já už nemám brnku na sobě. No taky ne. Tak. No tak super, že vidíme prostě ty skiny, nevíš co? No je to dobrý, no. No, že jsme to přepnuli. Tak hodíme se tady hnedka. Nej to... Pojď, hodíme to tady, pojď sem. Házím, tak máme to. Come nice. Ježiš, ten Marty, nezabijem ho? Ne, toho nezabijem asi. Já bych ho zhodil. Tak můžeš to zkusit, zkusíme to. Počkej, až bude u toho. Jdeme na něj? Tak jdem, teď. Ty ho nezapaluješ vůbec. Jo. Ty jsi ho schodil? Jo. Bacha, tam je další madrej. Já utíkám pryč. Se bojím. On to rašuje, Raidre. Já jsem ho zabil. Se okay. Najím. Pojď. Se najím. Chtíš, protože já mám jenom knockback 1, víš co, ty máš o tom ten fire aspect. No právě no. Tak pojď, teď jdeme. Ach jo. Chci hlavně nespadnout. No já nespadnu jakože. Ježiš, Maria. Projdeme to? Nevím. Já to zkusím. Tak čekej na mě, já se bojím kámo, ale brutálně. On si v nás všimne, čum. On ukazuje mír? On nás ví, si myslím. Kámo. On ukazuje mír, ale... Já nevím, jestli to ukazuje na... On běží? Běží na nás? Já nevím. Ne, neběží. On ty vole, tak co? Je. Co udělal? Co je? Tam jsou dva. Jo, oni tam jsou dva. Tak to teď? Já nevím, musím vyčkat. No, ještě máme to na 4 minuty. Tak to vydrž, já jsem zatím najíst tady do koutu. Tyjo, to je akční, já se bojím. Je taky. Počkej, bacha, máme tady pod... Je, zahitujou jo, kaktus. Dobře se hitujou. Spadni káma, pojď. Pojď. Jo, podkopat. Chce by spadl. Ne, nedělej to. Tak jo. Hrajem týmově, ne? Tak. To až po videu. To až pak můžem. Tak je tam, počkej, já to nakouknu prostě. Už tam jo, oni tam furt čekaj. Tak ty, jak se tam dostaneme? Není tam jiná cesta? Já si myslím, kámo, že prostě, když se tam budeme snažit dostat, tak buď mají hacky a ví o nás. A nebo prostě začnou hnedka sekat, až tam budeme procházet. No právě. Já si prostě to tuším úplně, že jak tam budeme procházet, tak skláme to zkusit. Ale já se bojím, protože mám u sebe Strange a Efficiency 3 krumpač goldovej. Kámo. Tak to zkus ty. Pomaličku tam zkus projít.
Když do toho začneš sekat, pomaličku neběhej. Já jsem tam. OK. Bacha. Já běžím úplně potom. Je, nechci nic říkat, ale asi... Bacha. Jich tam je úplně hodně. Já jdu pomaličku, opatrně jdeme. A to je dobře, že odchází takhle těch hodně, víš co? Mhm. Aspoň to můžeme zničit. Pozor, tady pojď se schovat za kaktus a nehytni se. On tu běží. Musíme opatrně, běží za mnou. Mhm. Ty krásu, kámo, to je napínavé. Pomaličku. Kam, ale oni prostě odchází, takže máme šanci zničit. Právě, no. Tak. Tam už pak na těch schodech si to nasadíme, to brnko, a hnedka... Ježe, se zahytl. Pozor, pomalu, pojď tady na stranu. Tu, jak se tam dostaneme? No. Jej. Tudma. Nerobili jsme v pasti. Pojď jinam. Kamu, minuta 50, dělej. Kudy se to... Počkej, můžeme jít dolem? Oni to zastavili. Ten spodek. Pojď tudy, jdeš tudy se mnou? Jo. Pojď tudy, projdeme. Jich tam je trochu víc. Pojďme lounům. Kámo, jich tam je hodně. Pojď dolů do té studny. Dej bacha, do tebe nestřelí šíp. Chceš tu se mnou? Jo. Krý to. No, čím? Minuta 24, máme ještě minutu 24, musíme počkat. A pak už počkej, prostě až tam naběhneme, tak ty si rychle nasejš to brnko, hodí ten strange a musíš to tam vykylit a já budu ničit. Okej, okay. Prostě to musíme zničit a tyhle ty, oni mají kolik, oni mají 70. Kámo, to prostě úplně... Ono už je i fáze 5. No právě, takže bude double síla. Double síla. To je moje slovíčko, double síla. Já vím. Ale furt tam jsou, tyjo. Víš, tam jichám, ale hodně. Knedlíček. To nevím. Počíš za ním. Já jsem tě zále za rok, on tam běžel. Tak pojďme už tam dolů. Mm-hmm. Schováme se tam k ním. Ježiš, teďka to bude slyšet potom tom, ale to je jedno, jdeme. Jdeme. Ty napínavé. No je to napínavé, tak pojď už rychle. Pojď sem, tak. Tady to nasadíme, pojď ke mně. Tady si nasadíme to brnko, máš to už? Jo. Na, hodíme, nebo hodíme ho teď? Jo, dělej. Nebo si ho chceš vidět sám. Tak mi ho dej. Hoď si ho sám potom. Okej. Okay. Máš ho ty. Je, pacha, někdo tam je. Dělej. Tak já už ho hodím, bože. Dobře. Když ho sebereš, pojď sem. No, hop. Tak a jdem. Pojď, jdi na ty schody už rovnou, jo? Ty vole. Dělej, zatím nikdo nejde, už běží. Já s ničím. Okej, okay, je to na tobě. What the fuck, luck? Jo, byl luck. Jo, mi to pelaglo, už to mi začal sekat. Co, jaký lagy divný? Jsou, kámo. Mně ušel krumpáč. Nechci říkat Raider, ale mám 3 srdíčka, takže by se mi hodila menší tvoje pomoc. Jo, full day, Raider, jsem mrtvej, zabil mě. Náš máme i Alstu. Já to zničil, já to aspoň zničil. No, nice, kámo. Sice jsme umřeli, ale máme no. To, kámo, on super lagovalo. Lagovalo, no, úplně jak se to ničil, úplně najednou se tam objevil se jako mě, úplně nic. Mně se to úplně brutálně lagovalo, mě prostě úplně vypadl mi krumpáč a pak se mi zase vrátil zpátky. A prostě brutálně se mi to u toho Nexusu lagovalo, tak za to se omlouvám, ale nebylo to moje chybička, trošku serveru. Přesně serveru. OK, takže teda já mám 25 ironu ještě, takže nějaký je ten armor. A nebo si půjde do prostřed, nebo nějaké česty třeba. No, mohli bychom, ale tam asi myslím, počkej, teď věci máme nějaké v tom, ne, v té čestě. A jo, hej, no, tak čekám, jsme melouny a jdem tam nějak. Co jsi tam všechno dával za věc, já zase nekoukal. To nějaké, armor prostě nějaký. Ale když tak ještě, takže dodělám, jako jo, ale. No, doufám, že to tam bude, teď se jenom modlit, aby to tam bylo. No, aby to nějaký, nevzal, týpek. Nějaký kulíšek. Nějaký, čítám například, třeba. Znáš to. Mm-hmm. Tak, já to čekám. Tak. Ach jo, tak jdeme na to. Jdem do toho. A najel jsme, teďka bychom mohli asi green, proč bychom green vlastně? Na yellow spíš. Asi jo, je. Ale víš, čeho se bojím? Že oni se nám půjdou pomstit a půjdou na nás všichni blue. Kámo, ale když jsme většinu z nich zabili a i některé, víš co. Takže... No ale i tak nějací žijou ještě. To je no. V pytli. Teda teď jdem doufat. Že se nepomstí. Tak pojďte to zničit a tam dám rychle pak ten stone. Tak, čekej. Tady to je. Je. My jsme na blbém místě, ne?
Ne, nejsme na blbém místě. Jo, oni po nás střílí! Je, oni se nám jdou pomstit. Mě zabili. Mě taky. Oni se nám jdou pomstit. Jo. Tak jdem asi, ty vole. Já jsem napsal, že utočí Blue. Napiš to taky rychle. Jo. Oni to bude full dřeja týpek, ty vole. Ale tam, tam nebyla ta čestka už. Nebyla, ale on tam musí být, nebo to na blbém místě. To nevím. Přijde, že jo. Damage, Unbreaking 3. A jo, nice. Já půjdem se podat asi na střed, třeba tam budou nějaké věci, nebo prostě víš co. No tak tam mezi těm mrknout klidně okay, jako. Já tam poběžím, protože nějaké věci by se hodily. Já se tam prostě chci jít podívat, tam to musí být ta čestka. Musí být no, ale to zase hlídá nějaký ty vůbec. Neříkej mi, že by to schrábli celý rovnou s tou čestu by vzali. Ne, já si tam musí někde být prostě, jinak ty vole. No jakože jdu se tam kouknout, ale asi si myslím, že jakože nepřežiju bez věcí. To nevíš. Uvidím no. Okej. Okay. A ještě k tomu mám dřevěný kruh. Ty vogo, počkej. Jo, jsou tam Blue. Jo. Věci tu nejsou. Ježiši. Věci tu nejsou vůbec. Okej, okay, no. Když se mi napadá, že bychom si jedině Diana kopat. Ale potřebujeme ironový krump. Ten týpek, on utíká. Já nevím, jestli bych ho zabil. A máš tu čestu asi něco. Jo. Já ho zkusím dohnat. Tady je hodně těch našich. Ale... tak toho nezabiju, toho týpka. Já umřu, ty vole. Omg. Tam je krump, jo. Chci nějaké věci, hoši, hoďte mi něco. Mě zabije šípama. Tady je music disk. Já to zkusit pomoct najít tu čestu. Ona byla někde tady, ty vogo. Ty už tam hledáš tu čestku? No, zkusím ji najít, no. Okej, okay, já tu jsem mezi nimi dole, ale ona mě teďka skočí stejně. Ježiši, tak ten přiletěl. Jdi na něj, ty on je úplně málo hápek, si myslím. Dole? No, on je na druhé straně, ale. Jo, aha, tak tam asi jen tak hádám, jo, tam je střed a... Jo. Ten jeden, jo, ten diatýpek asi ho vidím. Protože on byl nějak asi laglej, nebo já nevím, já jsem... Kamu, mám tu čestu, mám ty věci, beru je. Všechny si vzal. Jo. Jo, akorát... máme tam, byli tam invisi dva. No. Ale chyběl tam ten armor. No. No a nemám žádný iron. A strange máš? Ne. Takže jo, asi invis rush. Takže tam byly jenom dva invisi, jo. No a goldy. A emeraldy. Oni nezali to ty? Jakože ten modrej, co tu byl potom? Já jsem si, že ne, to by vzal všechno, hej. Ale zajímá, kam bys to mohl podědit, proto musel asi. No tak čemu by byl invis, jako. Tak jasně, no. Když má full dia. Teď já to vidím asi tak, že bychom šli nějaký iron nakopat jedině. Ne, půjdeme jenom invis teďka. Tak no, jo. Normálně si nakopej, nebo počkej. My asi nemáme už goldy, co? Máme, já mám 7 a 13 nevypečených. OK, tak jo, tak to půjde jenom krumpáče a půjdem na ně. Tak jo. Pak když tak až později bychom ještě něco kopnuli. No, tady jeden invis, ten si schovej. Do pece ho dám, no. Nebo počkej, ten splash vem a ten jeden den mi dej. Ten prostě, já jsem taky osudný, prostě já mám vždycky takový štěstí na to. OK. Tak já pak zkusím když tak tam jít. Tak, počkej, já teda si dám teda vypec tohle. Udělám ty krumpy rovnou dva. A jo. Tak. To by mohlo stačit. Tak. No, čertovat si to nebudem, půjdem rovnou. OK. Pojďme ten NPC rychle. Jo. Počkej. Jo, dík. Jo. Díky. Za všechno. Díky. Já tě chci chválit. To bylo, jak jsme to jeli. Jo no, dřív jsme to poslouchali, pa. Jo, byl prostě borec, jak jel u toho kostela. Prostě tam šel, ne, úplně zpíval. Když tak pokud nevíte, tak já si to ještě najdu, tak bych vám to mohl dát do popisku, tu písničku. Tak když tak sem mrkněte do popisku, pokud na to nezapomenu. Přesně tak. To byl prostě týpek. To bylo prostě, pokud tu písničku teda nesmazal. Jdem doufat. Hele, ničí red, takže teďka už půjdeme jenom na ty yellow. Tady jenom yellow zničit. Oni se XP ještě určitě. Kamo Red žijou. No, oni říkám, oni se XP ještě.
Jo. Jo, to nejsi ty, aha. Já jsem už si běžel pryč. Já jsem za to seš ty. Chytej. Čkej, bacha, loket. Chytám. Chytej, přidám se, to. Nice. Kamo, na, tu máš. Poslechni si nějakou tu stylovou muziku. Hop. já mám. Ty ho máš? Jo. Jo, nespadl. Hop. Tak aha. Pojď, půjdem na ně. Tak jo, jdem do akce. Sunám si brnění. To je dobrý, že to máme tak ještě při cestě, víš co? Že nemusíme to tak obcházet úplně. Jo, prostě kolem projdeme. Jo, nice. Ty vole, teď už to je prostě vyrovnaný souboj. Jo, je to vyrovnaný, no. Tak pojď, hoď to tady. Jo, máme melony, čekej. Tam letěl šíp. Pojď, Morče. Tak ten Dante tom nechce asi. Nevadí. Zbyte víc pro nás. Jo, no. Tak jo, to vám, že aspoň to hitnem aspoň jednou, víš co. Kamo, ten žlutej čum. Děli, běžíme. Ježiš. Ano, tam je zelený a on na něj ukazuje mír, vidíš to. Jo, dobře, jo, viděl jsi to? Jo, trošku se klnul na jednu ránu a letěl jsi. Aha, tak ty to jo. Ty asi nežiješ, co? Nežiju, ale mám ještě jeden invis, tak to zkus ještě jak ty. Tak no. Z tvého pohledu. Jo, ten zelený s ním střílí. Co? Oni jsou mír. Oni jsou společně jako. Mhm. Což srandu. Já si dám minera. On spadl ten donky. Kamo, to budou dole věci a tam už někdo je. Bože můj, to tak zoupe blázni, ne? Že v zeleném týmu a v žlutém hrajou spolu. Já jsem bojím, já jsem nedostanu, kámo, tam jsou dva ti. On to bez hazuje ten s diamečem. To nedostanu. S diamečem. Když jsem se koktal. Potřebuji jinou cestu. Já jdu pro goldy. OK. Tak co s tím invisem? No zkus tam jít. Jak jenže, to je to. No zkus tam nějak dostat prostě. Já půjdu přestřed. No tím tak. Natěž něco. No já půjdu přestřed. Přištím ti palce, doufám, že to z tvého pokledu nepokazíš. Pokled. Já jsem řekl pokledu. Pokledu. Pohledu. Pohledu. Ha. Sekundu, jsou nejsou rovno nějaké věci. Velký nic tady je. Jo, to střílí šípy. Jo, má fire look. Tak jdeme do akce, je tady troll 8. Neříkej mi, že mě vidí. Jo, mě zapálí. A mě netrefil, jo, už mě trefil. Je, já mám pocit, že ten Boris o mě ví, hele. Já jsem začal hořet a běžím. Jo, on za mnou běží, jo. Ten troll, on o mě, jo. Mhm. Troll 8. On o tobě věděl? No, on trošku za mnou přímo už běžel. Asi, jo, to je dobré. Co je? Tak asi natěžíme nějaké další věci. Já mezi tím jsem si dal teda invis a už jsem se dostal blízko k těm žlutým. OK, a teda já jsem kopal nějaký gold, abych jakože mohl udělat nové elíky a nějaký týpek, myslím, že jmenoval se Martin, tak co mu opravdu moc děkuji, mi hodil full dia věci a meč Sharnos 3, takže to tomu fakt díky se to dívá. Mhm, jo, já doufám, že se tam dostanu k ně, protože oni mají hacky tady žlutý, já to vím prostě. To good luck teda. Jo, ten týpek po mně, on už o mě ví, ten týpek jeden. No, já to teda... Jo, já jsem spadl do díry nějaké. Je. Kam já se bojím? Oni o mě prostě ví, já to vím, že mě zabijou. Doufám, že na sobě nemám věci, ne, nemám. Tak, čekat. Ti pak dám nějaké ty věci, až umřeš. Je ten týpek tu seká. Tak. Bude vypalovat dobu, ty vole. Já tam běžím dolů už. OK. Doufám, že to nebude střílet luky nebo tak něco. Jo, to jsou dva týpci. Pak vyklíme s mýma věcma. Mm. Já si ještě asi půjdu nakopat něco, ať si můžu naenchantovat. Ty věci, víš co. OK. Půjdu na uhlí. Jo, tak jsem se dostal k ním teda, ale nic moc toho nezničím, jo, protože jich to je celkem hodně. Tak aspoň něco, ať to trošku poukneš. No, zkusím, koukám teďka, někdo sem kade, tak já už to jdu ničit. Jo, tak pojď na to, nice, pojď do toho. Zkusím co nejvíc zničit, ale nedám toho moc. No aspoň něco, lepší než nic, víš. No, už je zabil. Už je to papacka. Aspoň na 46 jsem to dal, tyjo. Nice. To se dá dělat nějaké věci a mám teda úplně blbosti, jenom Diamond Chestplate Protection 1, jinak úplně samé blbosti na tom.
A máš pro mě teda nějaké věci? Jo, mám pro tebe dia, chestplate, helmu a meč. Sharpness 1, knockback 1. Tak jo. Tak, asi vezmu ten... Prayrider, ty kulišťáku. A to, co jsem to chtěl ještě? Na ty elíky máš ty věci. Tak počkej, takže mám full na to, jak se tomu říká, na invis a na strange potřebuji co? To jsem zapomněl. To potřebuji blaze powder, ne? Počkej. Jo. Jeden stačí, jo. A mi hodil match, dia, fire aspect, to co jsem kámo měl předtím. Weapon of Anthropos 4 a fire aspect 2. No. Takže teda jdem na tu naší skrýž. No, k těm emeraldům. Jo. Když tak tam je, kdyby něco, tak počkej, si vezmu ještě radši ten gold, kdyby náhodou. Počkej. Kdyby náhodou něco chybělo, protože tam je stejnak obchod. Mhm. Braving standem. Tak a jsem zjistil teda, jestli to aspoň zničíme, ty gogo. No, doufám, že jo. Takže máme takové luxusní věci, ale ty jsi tam pevně zase umět dva, to bude těžší, no. To doufám, že to nepřijde. Ty jsi nás zabil, ty, tak... To bude hodně. Pytli. Hodíš mi tam ty věci, ne? Jo. Mám pak ještě jeden diamant, ale to asi to nic neudělá. To jsi sem kadal ty, nebo to jsem kadal někdo jiný? To už t- co? Ukáž. To tady bylo už předtím. To Ečko. Nemáš nějaké jídlo? Mám 13 balonů. Pojď. Já potřebuju. Tak pojď, já ti to tady dám. Hoď mi půlku. Tak je, já potřebuji ještě napustit láhve, tak čekej. Tu máš. A jdu ještě napustit láhvičky. Tak. Ach jo, mě zničí, Nero. Ty vogo, tak to asi, tam nikdo není asi, že? No, oni mají to, jdou po nás hodně teda. Nás zničili, no. Šlo jich asi 5 nebo 6. Furt já jsem koukal, no. Mhm. Tak jo. Jseš na stejném lobby? Ještě ne, já ještě žiju. Tak. Aha. Tak já to skoč, když se zabít. Tak jo, já už pádím, počkej, jo, tam to je. Já jsem na lobby 3, když tak. Okej. Okay. Já to hubnu. Jo, už mi to downloading terén. Tak, a jedu na stejné lobby. Mhm. Lobby 3. Jsem a druhý k tomu praseti. Čau. Pojď tady k praseti. Tak jo. Pojď z druhé strany k němu. Ty, ty se popostrčil. Nestrkej ho! Ty jsi fakt, ty jsi odstrčil pe pryč. Tak ty jdeš. Já si ho nasoukám zpátky, ne? Jo. Tak. Tak jo, my doufáme, že se vám video líbilo. Celkem se nám to povedlo až na ten konec, protože oni už měli fakt hodně věcí. Já když jsem tam byl vlastně neviditelný, tak jsem viděl, že tam měli prostě full dia. Hodně lidí od nich mělo full dia. A enchantovalo si tam. Já nebych měl to ještě nějaký věci, aspoň strange, bych je zabil, kdybyste jak si tam enchantovali, ale už jsme neměli prostě věci, no. Kdyby nám aspoň nezali ty strange z té čestky, tak si myslím, že by se nám to povedlo líp, no. Škoda to, no. Tak jo, no, tak ještě jednou děkujeme za shlédnutí, doufám, že se vám video líbilo. Určitě dejte like, pokud chcete, abychom točili další videa z Annihilationu. A my se s vámi loučíme. Čus.